Ahoj přátelé, tady je Albi a vítám vás u další hry, kterou si vyzkoušíme v rámci festivalu Next na Steamu a tou hrou je Cowboy Life Simulator a simulátor života kovboje. Ano, jak byste čekali, máme 19. století na divokém západě, vy jste chudý farmář, toužící po něčem více v životě, chcete dobrodružství, sedněte na koně a staňte se cowboyem. Na neštěstí to nebude lehké, protože vás na cestě čeká spousta nebezpečí a vy ještě nejste hrdina. Takže v téhle hře samozřejmě budeme zkoušet různé věci, které takový cowboy na divokém západě běžně provozoval, že jo, budeme lovit a chytat divoké koně, my jsme rozšířili samozřejmě nějaký naše stáda, budeme stavět a opravovat různé budovy na našem ranči, budeme hnát stáda na pastviny a potom někam na vzdálenější místa do někam na trhy, aby jsme prostě samozřejmě vydělali nějaký prašule. Budeme se muset vyhýbat psancům, neboť samozřejmě ty vás chtějí buď to okrást, nebo zabít, nebo obojí zároveň, takže budeme to muset nějak řešit. Budeme bojovat a gamblit v barech a sbírat, vyrábět různé vybavení pro naši cestu divokým západem. Tak hru má na svědomí Rock Game Studio a momentálně teda je v předčasném hodně vývoji, jak vidíte tady dole. A zatím na Steamu není ani nějaký předběžný datum, kdy vyjde, takže uvidíme, necháme se překvapit a my si můžeme vyzkoušet. No, tak někam jsme dorazili vláčkem, někam na divoký západ. A jsem nějakým dobyčáku, koukám. A mám tady krásnou lampičku. Jinak tady nic koukám zajímavého není, zásoby, jídlo. OK, tak asi vylezeme ven, ještě nějaký lidičky nás očekávají. OK. Zdar lidi. Jsem tady váš nový soused, doufám, že budeme kamarádi, že mě tady rádi vidíte. Si tady půjdem pokecat s Billem. Zdar, Bille. Finally you arrived. I've been waiting for you. How was your trip? I have some news for you. A nebylo to špatné, a nebo to bylo hrozný, jo. A tak nebylo tak hrozný, rád si se zvláčkem. You will not regret this travel. I have some good news for you. You inherited a prosperous range. Yo, yippee! But in order to get the act of ownership, you will need to talk to a local sheriff. Now, I remember, before they drafted you, I owed you some money. You can use it to buy something. Wow, díky, kámo. A milí lidi, člověk se tva přijde nějaký neznámý, hrát nic po prachy. A dobře, ale víš, že jsem zjedil ranč, takže možná to něco kápne do budoucna. Dobře. Tak se trošku tady porozhlídnem po okolí. Kaneš, se tady všude válí. Okay. A nemůžeme něco sebrat. Sklenici s vodou, dobře. Se tady bude krapet vedro, něco jako momentálně u nás. A už jsem zase vařený. Tak, nic zajímavého tady nevidíme, tady nějaký týpek až pěkný vláček. Stráž. Já se mnou nechce mluvit evidentně. Nemáš čas, OK. Jsem najít šerifa, jo, teda dobře. Tak, jo, on je možná tamhle, vidím nějaký 21 metrů. Máme se jabko, další voda. A musíme samozřejmě hlídat naše statistiky, vidíme dole zdraví, hlad, žízeň, staminu. Aha, dobře. S ním budeme hlídat. A tam asi stojí šerif, tak si s ním půjdeme pokecat. Ja, aby jsme mohli převzít náš ranč. Každý pěkná mašinka má celý tři vagóny, kolik, nebo kolik, jo. Tohle bude asi samá stráž tady, ne, občan nějaký Dave Miles, OK, jde pryč, nezajímám ho zcela si, nějaká kočka. Dobrý den, dámo, jsem tady nový fešák v okolí, můžete se o mě ucházet. Zubař, dobře. Tady jsou nějaký noviny, ne? Tady nějaká mrkev, to můžu sebrat, dobře. Tady si můžem koupit nějaký lupen asi na cestu, mám tady chleba, dobře. Tady vůdce.
Ok, jak jsem tady asi, jo, je to šerif, kaž, možná tady seberu to jabko, ještě koukám. Pravděpodobně se s ním budu živit, asi to nějaká plechovka. Jo. Taky vojenské příděly, dobře. Tak, zdar šerife. Prý máte pro mě nějaký ranč, jsem zdědil, jo. You do not look like local to me. So, what the hell do you want? I'm busy. No, no, tak to víš, že jsem ranč, no, tak... A nebo to je tak, jak vítáte lidi, a dobře, no, tak potřebuji převzít. I've heard that Billy was talking about someone who claims a ranch. Jo, a to jsem já, přesně. Your range is situated in the far north. A, dobře. You can reach it from here. You inherited some belongings as well. By the looks of it, you might need what is in that case. Take it from my desk with your act of ownership and be on your way. I have people to command. I almost forgot. You received a horse as well. Wow, it was super. Hard to handle him around. Seems he was very stubborn. Seems he was waiting for you all this time. Try to whistle when you reach the plains. Oh god, dobře. Jo, tam nějaká truhlavní nějaký věci, co jsme teda ještě zdědili. No víc koně, jo, super, tak to jsem koukám rád, jsem sem přijel. Klobert, jmérim. Jo, tady jsou ty věcičky, tak se nějaký inventáři. Wow, bouchačku, samozřejmě Winchesterovku jsme zdědili, jak se něco narvu, co máme, nějaký náboje. Whisky, oh, paráda, a nějaký. Chále, tohle ten už tady mám. Dobře. A už nějaký klobrc asi mám na sobě. Armor, za 10 dolarů ho můžem střelit. Tak to můžu... Mám na sobě, no to je ten, co jsem sebral, no asi. To je nějaký, jak jsme náhý, koukám asi. Dobře. A ukáž, jak funguje taková Winchesterovka, to mě zajímalo. Nevím, aby to, jak se asi nabíjí. A dobře, tak vytáhneme, aspoň vypadáme tvrdácky hned. Bourbon, škoda, že tam takovýhle nápoje nepiju, no jako whisky a takovýhle věci, blé. To mi přijde, když piju ředidlo teda, nebo piju, tak lepil jsem to jednou, no už to nějak asi víc, já ani nechci zkoušet radši. Tak super, tak koníčka ještě, jo počkej, ještě nějaký, ne vlastně jsem to otevřel, tu truhla jsem jantar, ale byla tam ještě nějaká krabice, kterou jsem otevřel, ne, tady ne, tady. Searching, jo, musím držet Ečko, ježišmarja. Ježišmarja, mám jako správně nějak to, jo. Move your mouse from left to right. Aha, jsem to otevřel, podle nevím, jak jsem to udělal, to jsem Dčko, hymnul jsem vyšší, to nějak otevřelo, dobře. To se musel si naučit, to já mám nějakou zase z flašku z vodou, tady už nějakou mám u sebe. Počkej, já chci obojí, já to můžu asi jenom po pěti. Jo, dobře. Wow, další whisky, no to bude oslava na ranči večer. Nějaká bendyš, a se rozhodně bude hodit. A jaký to je, zlato? Ne, železný nějaký ten. Cihličku, dobře, prýma. Na tom, tu už jsem na půl žíznivej, co si dáme. To whisky, nevím, jestli úplně vyženem. Tohle, jak se to asi tak používá. Jo, drink, pravým myšítkem, jasně nějaká nabídka, drink. Jsme vyžahlí, hlad tím pohoda, wow. OK, ještě něco jsme přehlídli, jinak teda asi ne už. Okay, jdeme se sehnat svého koníčka. 40 metrů. Tam někde se potuluje. Bo, jak to mám rozumět? Dor šéfe, vypadá to nějak nerudně. Nic. Dobře. Vala meloun, nebo co tady roste. A sáhl nějakých planin, koukám. Dobře. Co to udělám? Tam můžu to mít tudy jako jíst, jo? Takový kaktus nic mi neudělá, asi ne, dobře, ani tenhle. A je. Můžu zavolat svého koníčka přes očko. Wow! Tu, co jste vynořil. Z ničeho. Na názdár, jak ti mám říkat, galooper. No, dobře, no. tak jedem. Počkej, jak je to s tou Winchesterovkou, chci nabít. Kdyby náhodou mě přepadl nějaký indiáni nebo něco cestou. Co sakryš?
Jo, nebuď netrpělivý, já testuju něco, no, vydrž, vydrž, kámo, hned to bude. Pojedeme. Káš a bílej, jo, zrovna, no, ty budeš asi brzo špinavej hned, radši by byl hnědej, nebo takový tmavší nějaký, jo, dobře. Musím na to být opatrný, abych tě nemusel furt mít. Před moment. Jak se s těma nábojema tady? Open, drop. Open, asi ne, jo. Jo, aha, tak jo, open. 10 nábojů a teď už máš Rko, jo, tak já ji musím otevřít. Jasný, chápu, a Rkem dobijem, OK. Paráda, tak a už jsem pravý cowboy, už jsem nikdo netroufne, mám koně, Winchesterovku, Cloberts. Takže co, mám dosáhnout mýho toho ranče, jo, teda OK, tak se dá. Jo, musím říct složit, jo. Složit, schovat Winchesterovku, aha, abych se měl jak vyšvihnout do sedla. Wow, a jsme dobře. Pěkný. Pojedeme takhle, ne, dobře, takhle asi, tak jak se to ovládá, jo, máš VASD, samozřejmě, a přibyla tam ikonka podkovy. Zřejmě nějaký, jo, něco s mým koníčkem. Počkej, kde teda nějaký sever, aha, přesně na druhou stranu. Přes koleje, jo, opravdu. A nějaký kostelík, no, jo, chodem teda to okolí, vypadá zajímavě. Uf, sluníčko praží, jako, ježišmarja, nic nevidím. Pěkný. Formace skalní tady, dobře, na sever, jo, říkáte. Takže někam tam tím směrem, jo. A já vidím teda spíš otazník tamhle někde. Což je spíš, bych řekl, teda na východě. A dobře, no. Nevím, tak jedem tady po cestě třeba, no. S nějaký políčka, ježiškaš, tam koníček skákat umí, šikovný koníček, uíí. Kaž, jo, přešiv, sprintujeme, jasně, jo, a nám tam, aha, to je asi nějaká únava koníčka, že nemůžeme sprintovat zimě do nekonečna. Jak je to ty jejich pohyby, klus, cval, no, už nevím, jak je to, sprint, ne, to nevím, jak se na to, počkej, jak chci se nějak dostat tam, přeskočíš ten plot, kámo, wow, jo, přeskočil, dobrý, šikovnej, šémík, budem ti říkat šémík asi, ale tohle asi nebude, dobrý, a sakra, jsem si nepřijel správnou cestou, že vezmu tady přes kukuřici. Bez taky to asi naše, takže když to zbourám, hou, yes, sakra, jsem tě skočil tu cestu a ne až na druhý pole, hop, dobrý, šikovnej. Bohatá týtla, bych ti mohl říkat, až, Stetson's Pharma, Stetsonova Pharma, welcome, OK, teď už je to moje farma. A paráda, a nás máme dovet, dobře, uíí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 í střílet z koně třeba, ukáž. Já nemůžu si vzít Winchesterovku do ruky teď, jo. Já nemůžu střílet za jízdy, jo. To je blbý. Je, další koníček, super. Co tady, tady je otazník. Ranč jsme dosáhli, paráda. Mám postavit ranč, jo, hned takhle z ostra. Dobře, tak vydrž, kámo, ať někam takhle odložím. Ranchkem slezem, dobře, a vydrž, nebo sej pas, zatím nikam se nestrať. Buď asi potřebovat nějaký kladivo, to asi budeme potřebovat a potřebuji zkontrolovat stáje, dobře, rádio. Rádio. Wow. Můžu zmášnout každý tlačítko, jo. Volume, světlo. Nějaké frekvence mi dají nějaké informace o eventech a questech, jo. Tyva, to nevím, jestli tyva, v západě fungovalo rádio už, tyva. No dobře, play. Volume. Na max. Jo, počkej, takhle, aha. Jo, to je minimum. Počkej, tak kam točím? Já nic neslyším. Mám něco ladit. No, dobře. Rádio asi nefunguje, došly baterky. Si má kus nějaký světý. Jo, ale to můžu vzít. Tak beru. Co kladivák. Jo, aha, nemůžu ho použít. Dobře. Je, ale tady nějaká další voda, další whisky. Co to bylo? Dalekohled, OK, jak jsme na tom vůbec zdravotně, jídlo, pohoda. Pitivo, hele, co tady ten koní, no ten by si možná, H3. Že si ho ochočit, jo. Zdraví, jídlo, pití, počkej, tam nebyly tady ty statistiky toho mýho, nebo jo? Aha, tak možná, když se ochočím, tak už pak nepotřebuje jíst a pít, nevím. Tak jsem tady u té mojí, toho mýho ranče, farmy. Wow, trošku zbouraný, ne? Mám najít kladivo. Farma, mám jim rozebrat, abych získal nějaký suroviny. No tak víc kladivo bylo tady, já jsem ho nemohu vzít. Už ho můžu vzít tady, dobře. Už je uvolněný, čekej.
že se nějak rozsvítit, light, jo. Dobře, zasne, aha, tak to asi úplně nepotřebuju. Lucerničku momentálně, dobře. A jo, mám rozebrat tenhle ten, jo. A dobře, tak počkej, tak čtyřka. A čtyřka, do pytla to mám, a českou klávesnici. A sakryš. Tak, kladivo. F build, dobře. Wow. Next page. Studna, čestka. Předchozí. Piano. No dobře, a co teda má jako... Já počkej, já si nechci rozebrat. Teda něco, na nutě jo, rozebrat. Jo, aha, už teď něco naskočilo. Nějaký kve, jo, tady je nějaký demoliš, aha. Nic, já zase jsem klik. Wow, wow, jsem dostal do hlavy. Pěkně jsme rozebrali, jak jsme si získali nějaký suroviny. Aha, Fkem teda... A někam plásnout, jo, základy. Dobře. Dobře. Ačka, já jsem je nevzal. Teďka pomalu kliknout, jo, tak nějaký základy, no, taková klasika, můžu si nějak točit. Ne, kolečkem myši rozhodně ne, do pytle, tím se ovládá. A ještě navíc obráceně. A potřebuji tam lidskou klávesnici tam dát. Tak, znova, tak. Tak, Rkem, nemůžu něčím točit. Prostě natočím jenom tak, jak se natočím já, dobře jo. Mám to stavit tady zrovna, teda jako přímo před tím tím, nebo... Nebo, dobře, okáže něco postavím. Plác. Krása. Jo, you can rotate building elements, no dobrý, jík, to se možná měla skočit dřív. Jo, to se nám snapne, a teď mačkám Rko. Nic se nedělá. Tak divný. Počkej. Nebo na tom už postaveným, ne? Taky blbo. Hej, koníčku, kam jdeš? Už tam tady se mnou. Dobře. Buduju, já už buduju něco, aha. Jo. Dobře, další strukturu mám postavit. A počkej, krasně. Mačkám Rko, a držím Rko, nic, a já, a nevím, čím se otáčí konkrétně, no, to asi jedno. Dobře, máme nějaký to, jo, postavit další. Dobře, já to chci, ne, dobře, jak to vypadá blbě, no, neděláš nic. Mám mnoho možností, teď mi to zruší, dobře, prostě ještě jedny základy. No, proč tam proč nefunguje Rko? Mám postavit studnu, jo. Dobře. Stavíme studnu. jako můžu kdekoliv. Ta voda se nám prostě objeví. Pátu, že jo. No, tady třeba zrovna ne. Ten, protože tam asi se něco válí na zemi, tak ty šutry asi zřejmě. Tady ty šutry se nevadějí, tak nevím. Tak prostě, no, a tady už nemůžu. Tady zase už jo, zajímavý. Tak jí dáme tady pod stromy třeba, ještě je cesta zrovna nějaká. Tak jí dáme takhle vedle té mý struktury tady. Počkej, ne, vážně? Jo, jo, ty s tím můžu točit najednou, dobře. Plác. Drink. A, počkej, jak tohle zrušit? Ne, dobrý, já už nechci stavět, tak. Du, můžeme pít teda studně, jo, a voda tam prostě je, jo. Dobře, drink. Napil jsem se. Jo, ubývá mi, pravda. Vidím žízeň, dobrý. Teď já se nemůžu, jo. No ty vole, to je... Nevím, musím pokaždý zaměří úplně kavírem, ty vole, nebo... Možná to tím kladivem, že držím v ruce. Dobrý, tak jsme se nažahli. Ježíš, mám postoji vážně to piano, jo. To si na něj zahrát, jo. Tak to nevím. Můj hudební talent. To viděl tady někde. Pět dřeva. Kaš. Wow, no krásný piano. Moment, tady nemůžu. Na zemi nemůžu, můžu jenom na těch základech. Dobře. Neho problému. Kaš, můžu s tou točit třeba, můžu.
Ale jenom o 90 stupňů. Dobře, to poladíme. Plác. Zrušit. Postavit, už se to dostávám. Paráda, no tak to je základ hry, ano, piano. Dobře. Press E to activate. Wow. Jo, a počkej, já nechci... nechci volnou ruku Hergota, tak jsem třeba přepnout tu klávesnici. Kaž, no, vydat, to je hnedka rychlejší, má se volnou ruku. No jo. Ty, já jsem hudebník. Nemůžu udělat takový to... vrm, nemůžu. Počkej, jak to je? Ovčáci, čtve... No dobrý, tak nebudeme tady předvádět můj hudební talent. Já mám hlad, tak čekejte, bude to do inventáře. Co tady máme? Jídlo. Hunger, thirst. Jo, žízeň, hlad, tak dobře, tak třeba jabko. Skroupneme, co máme zkazí, tak všechny tři. Máte ještě takový plechovky, co ten klobrs teda, to je ten, co mám na hlavě, nebo to má nějaký navíc. Nevím, co tady máme, dřevo, železo, kamení. Jo, to je z té rozebraný věže. Dobře, dobře, tak co máme dál, udělat inventář, je limitovaný, jasně, mám postavit čestku, ať si třeba někam odházet bordel, dobrež. Se napiju, a už prostě nemůžu, musím si to zase odjet tím pohledem, nějak zmizet, to se tam skočí, dobře. To se všechno bude chtít poladit ještě, dobrež. A jo, tu čestku, takže zase vezmu kladivo do ruky. A jsem tady někde viděl, tady. Tak si položíme tady vedle piana. Kaž. To nějaký předek, a asi tady. Vyházíme tam bordel, jo, zase zrušit. Tu. Tak, klasika, čestka v každý hře, takovýhle. Tak, co tam, jo, tady storiš dole, aha, tak se můžu odhodit. Nevím, zatím jde vám nějak přetíženo, asi, nebo nevidím tady žádnou váhu, nebo tak. Jako vidím váhu, je počkej možná, ale protože jsem v té čestce, jako když se podívám mimo. 81 dolarů máme, to vidím, ale nějaký limitovanou váhu tady nevidím. No blí, zatím se to nechám u sebe, co tady máme dál teda. Upgrade čestku, jo. Můžu upgradeovat čestku, jo, okay. Tady je... demoliš, tady upgrade, co tohle, to bylo asi něco postavit, opravit. Upgrade, improve this building. To je další level, jo. Pět železa, pět metal sklípu. Save. Save se nám udělal struhly. Wow. To už si kdo dostane, ukáž. Jo, má to hezký inventář, no vidíte, to je dobrý. Ukáž. Už asi víc nemůžu. Dobře, tak co dál, zahrádka. Wow, mám dosáhnout nový zahrady. A to je tady přímo vše přede mnou, jo, tamhle vidím přímo nějakou budovu. A pojedem na koni, tam doběhnu pěšky. Já si chci něco zastřelit. A ne, dobře, nebudem takový. Doběhnu teda. No, zatím dobrý, no, pěkný zatím, ale graficky to je pár zajímavě. Kukuřice, vypadá, že už bude brzo ke sklizení. To vzít asi tudy, op. A to nějakou vodu už nemáme. Jo, to je teda moje zahrádka, jo. Dobře. Take a garden blueprint. Jo, tady máme něco. Já, semínka je black. Nemůžu to použít. Garden blueprint, zalivací konívka a hnojivo, oh. You can, sakra, jsem si přečíst, sambo nalevo. Moment, garden blueprint. Jo, počkej, musím asi ne, teda. Teď přes F. Jo, a teď vybírám, co chci zasadit, jo. You can plant trees, můžu plant stromy nebo to, jo, jasně. Cibule, mrkev, řepa, nějaký zelí, rajčata, hruška, apple. Required apple seed, plant type seed.
Já to můžu, něco můžu sázet, koukám kdekoliv a něco na nějakých zahradních těch plotech prostě do jakoby zahrát se svojí. Okej. Okay. Počkej, tak jo, počkej, tak já... Jo, take a seat, jo, musím vzít teď ty zemínka, dobře. A... Mám vybrat teda teďkom jabku, jo, že chci... Wow, wow! Fláku celý strom mě kávě, jo, kávo, flákne teda. Ukáž. Vypadá tady teď pak nějaký už celý zničený, ukáž. Začnem tady dělat hezčí, tak třeba podel cesty strom. Bing. Krása. A mám ho zalejt, OK, no problému, to bude asi tady konívka řejmě. Ježiš, to mám nějak hodně infinu, počkej. Vlastně on dál mě nepotřebuju. Jako nepotřebuju, tak. Takže jsem konívku pevní voda. Jdeme ten strom tady. Je, a jo, už tam vidím něco to. A růst, nebo kažení, nebo prostě to. Voda nebo usychání hnojivočky, takže co? Jo, mám zamířit, jo. Tu. Dalej vám teda, nebo děje se něco. Mám jí pohnojit, jo. Takže na to zamířím. Jo, tam skáče nějak divoce voda nahoru. Jo, už to... Je, on to roste před očima přímo. Wow, to je ale rychlej strom. Mám to pohnojit, prostě to ještě rychlejš, dobře. Tak se asi odkládá nějaký věci. Kvečko, dobře, tak zatím si nechal se kolívku, tak. Vyznamenujo. Asi to bude víc vynášet. Jo, teď ta voda jakoby mizí, pak to ještě usychá, když tak jo. Takže zase, ups. Hnojím. Já musím kolem celý rostliny, jako, nebo jak. Nevím, tohle jo nějak nepřibývá mi moc, bych řekl teda. Já teď, aha, jsem si možná mířil jinam. Tak přes Bčku můžeme odstranit, anebo můžeme sbírat něco, když se urodí. Wow, to už je obří ten strom na tu chvilku. Krása, já chci jablíčko, dobře, tak ne. Kaž nějakou prázdnou ruku mi dej. Nejde žádný jablíčko, ještě ne, dá se, dobře, tak co dál. Remove seed, já nechci. Nechci hnedka odstranit. Já chci jablíčko. Nevím, jestli tak rychle urodí. Kaž. Vzali to. Wow, a to hnojivo nějak mizí. Jo, ale už to bude na konci skoro růstu. Čekaj, ještě přidám, ne? Ať to roste rychlejš. Nebo? No to asi na to vliv. Růst. Tak. Takže teď je to na max, jo, dejme tomu. Jo, teď se začíná kazit pro změnu jabka. Je. Kaž. Šušmarja. Byl pohled. Gather F-ko. Apple seed. Já jsem vzal semínko. Počkej, to prostě... Nemusím mířit konkrétně na to jabko, to prostě rozmášknu. F-ko na tom stromě a už něco dostávám. Wow, to skáče. Dobře, tak paráda. Mám nějaký jídlo postaráno aspoň. Počkej, tak bych... Mohl sníst, no prýma, tak nějakou vodu. Tím dobrý, když tak se pijeme ze studny, OK, tak už tady farmaříme, zahraničíme. Počkej, kazí teda. A teď nevím, jak dlouho to prostě bude plodit. A s jaký tady tím řešit nemusíme, OK, jdem dál. No počkej, ale... Furt tam ten úkol mám, to fakt mám odstranit, jo. Dobře, tak odstraníme. Bing. Tam furt jeden strom. Tak nevím, co jsem konkrétně udělal. Dobrý, tak sbírat nějaké suroviny. Jdeš zase tam běžet zpátky. Jo. Dobře. Je problém, jsem si možná měl vzít to koně. Jsem tady s krátkou. Možná. Nebo aký. Nebo aký ne, koukám. Do pytle. Jsem se dostal. Dobrý, tak ne. Jsem stál nějakého neřešitelného místa tady. Za kukuřice to nemůžu sbírat. Hop, fajn, tady přeskočím. Skákej chlapče, dobrý, povedlo se.
Tak a... Třeba víc surovin. Třeba víc nástrojů na to, jo, dobře. Jo, tady nahoře, na vozejku. Sekírka beru a... Krumpáč beru. Dobře. Očkej, dám tu truhlu a už trošku uklidit, mám tady to nějak hodně. Když skláme si věci do trezoru, ať nám to někdo ukradne, tak hnojivo, dobře. Jebešní semínka jsme někde asi slili z toho stromu, tak počkej, tak sekírku. Krumpáč, kladivo si nechám, tady to asi vycázet nebudem nic. A zalivat taky nic nebudem, dalekohled, potřebuji lucernu, potřebuji tu železní, asi ne. Bandage, potřebuji whisky, co se stane, hunger a thirst to zahání, jo. Hlad, jo. Nevím, no, žízeň taky něco, takže ne. Dobrý zbytek se asi nechám u sebe, koukám, že váhu asi úplně nějak řešit zatím nemusím. Pravděpodobně. Bo aspoň nevím kde. Tak, dobře, takže máme dosáhnout nějaký... území s dřevem, jo. Tak, to je všude tady, vidím stromy, všechno vidím. A tam vidím nějakou tu. Otazníček, jak to bude asi tady, jo. Wow, stromičky. Jasně, mám vzít sekírku a budeme káncet. Mlátím, slyším něco. Nic. Jo, aha, dobrý. Jo, počkej, já se nevidím. Tak ty vole, jak to funguje. Tam viděl chvíli nějaký kolik. Jo, tady vidím. Občas ho nevidím. Já nevím, jaká jsem předtím bušil někam jinam. Pidi, na to nějakou koukám. A asi taky ten, jak se mu říká, no. Výdržnost ta sekírka, než se zničí, viděl nějaký proužek. Aspoň teda u té sekírky. U krumpáče ho nevidím, tak nevím, jak krumpáč se neníčí. Dobře, a... Máme jít někam na měť, jo. A 350 metrů, máme vzít koníčka, jo, dobře. Se upotřeba volnou ruku, viď? A to asi, no jasně. Abych se vyšvihl do sedla, chápu. Tak, a to bylo hergo tamhle. Ježiš, jak tady vedou ty cesty teda? Počkej, jak jsem sem přijel, tak pojď, kámo, jedem. Potřebuješ taky nějak pít, jíst něco, nevíš? Hele, tamhle vidím, počkej, jak tady vedla ta cesta tady. Tady po tý, hele, tam ti ulovíme kámoše, chceš? Nějakou samičku, měl. Sprintuj, kámo, sprintuj. A ty dostaneš šmík. Jsem to zkratkou přes pole. No dobře, že jaký koníček couvat? Ne, nemůže, dobře. Jak to, že ne? Probuh, kam to jedu? Sakra, zase kbu kámen. Jen teď doufám nějaká voda, ne, dobrý. Ježíš, doufám, že nepojede vlo. No vypadá to, že asi nepojede vlo. Ježíš, kam jsem se to dostal? Nějaký mustek, koleje. Jo, jasně, on. Už vidím, to je stamina ta podkova, no on už pak nemůže běžet, chudák malej. Kam jsme se dostali? Říkáš? Měď, jo, říkáte měď, že tady někde je. No, pikex a těžit měď, jo, to jsou jako tady ty balvany přímo. Nebo někam mám líst nahoru, nebo? Jo, má to, že, jo, píska, no, nějakou měď. Jo, když tam je zase nějaký ničení, tak koukám, přibyl proužek, aha, tak až když to použijete. Tak a teď kámen, jo, zase někam tam, jo, ty koky, dobře, no, tady můžu teda to udělat z tohohle kamene. Tady jaký kámen, proč si nemůžu natvíčit tenhle, dobře, no. Dobře, a skláme. Dostaneme asi. Jak šikovně, vezmeme to tudy, dobře, asi. Tady ne, zcela zjevně. Pojď ty moje jahata, ty tlo. Já chci jít do kostelíka. Wow, tady nějaká, jo, není tam voda, taky ne. Tady asi koukám, voda není skoro nikde. Na tom vyprahlém západě divokém. Počkej, jak se mám dostat. Ježíš, koníček je unavený, já jsem žíznivý, taky už koukám. Hej, drž, kámo. Ježiš, tady, to jsou teréni, jo. Aha, takže prostě měnič, kámen, takový se těží tady na těch
jako označit v takových těžících místech, dobře. Hop. Jsou zase jako tady ty balvany třeba, jo. Jo, vidím. Můžeme použít kámen a break do building. Jo, aha, kamení můžeme upgradeovat, můžu jít nahoru. Jo, mohl bych možná, kdybych to skoval. A jak? Je, aha, už jsem začal jít asi. Nebo? No, tak co mám dělat teď? Les? No, tak to prostě jenom skočíš pryč. Nahoru to nic nedělá, no, tak nevím, tak asi. Nemůžu tam vylíst. Čekej, ale mě to asi nechce pustit. Nebo? Co se stalo? A sakra, jsem to se měl zkoušet. Zase jak za šprejc, jestli to můžeme přijít, nebo? Na který ani, jo, už. Ne, jsem to provedl, pytle, a já ale to vážně nemůžu odejít. Jo, teď musím poodskočit někam, tři kuky. Dobře, to se znaky nějak poladíme ještě. Tak, jo, hele, F name, já můžu dát jméno, jsem se ani všim předtím. No, podívejme. Tak, dobře, bude to Šemík, ale to asi pochybuji, že napíšu, že jo, Šemík. Dobře, tak to bude jenom Semík. Tak, dobře, save. Šemíku, pojď. Tak, co tam dál? Nějaký kytky, jo, opuncie, ježišmar, co to je? Jsou nějaký kaktusy, ne, bo co? To je 70 metrů, to jsem snad mohl dojít i. Paráda, je tady mimochodem nějaká mapa, jo, je to nějaká mapa. Tutoriál. Crafting, jo, aha, podívejme se. Jo, tady nějaký hadříky můžu vyrábět, vidím, zbraně, primitive knife, primitive spear, bow, klasika, léčivo, nějaký oblečení, nějaký, jo, počkej, to je všechno, tady to je pak rozdělený, aha, už to chápu. Tady máme patu, hrábě, motička, nějaký sekáček, laso, super, vidle. Budeme trhat zuby. Dobře, to bylo asi nějaký kovářství zimě. Kosa, jo. Ježišmaro, si ublížím. Potřebuji něco pít. Wow, ale zle, koukám. Dobře, není problém. Tady. Máš kolik to přidá, 3/4. Dábreš. Jak rozmazáno. To nebyl alkohol. Nebo jo, nebyla voda. Kam jedu? Jo, dobře, jedeme tam. Počkej, na tu mapu jsem se pořád nepodíval. Co to je tady? Jo, to je train station. Farma. Les. Wow, tady jsou nějaký kmeny, prérie, nic, ranč, děděnej, počkej, a co je teda tohle, to je nějaká farma, ale to je můj ranč, jo. Mine, nějaký důl, jsem teď byl u nějakých dolů, aha, to byl asi nějaký jiný, kaš, to je nějaká voda, Dobře, dobrá, počíme sbírat nějaký opuncie, jsem tady. Čau, kámo. Poznám jako opunci. Já bych řekl, to je nějaký kaktus, nevím, co je takový to kulatý, ne, nebo ne. Zase vypadá, tohle není to ono. Je tohle jste? Aha, co má tohle, jo. To bych zále neřekl, jaký koště, no, dobře. Má jediná, ne, tady, tady, jo, tady. Tidy, kolik toho potřebuji, nebo na co to vůbec potřebuji. Nevím, možná tam psali, jak jsem si to nevšiml, druhá. Nevím, kolik to tak je, taky nazbíráme pro jistotu, tak kaš, ne, jo, aha, teď jsem se poznal na té mapě, tak questy, no tady, všel tam něco k tomu, use to. Nevím, jsem si něco udělal, jestli jsem jí snět, bo, bandage, počkej, možná pod tím tutoriál, jo, nějaký nápady, návody a tak, crafting. No, možná něco třeba robit. Nějaký jídlo nebo léčivo. Je, jsem to udělal. Jo, aha, teď vyrábím nějaký léčivo, zrovna se to klik. Jo, už to vyrábí, aha, tak zrovna z tohle potřebujeme opunci je dva a jednu. Je, jednu sklenici s vodou, aha. Dobře, tak máme nějaký léčivo, jsme asi vyrobili. Někde, jo. Za 30 doláčů to můžeme střelit, dobře. Někde. Asi nějaký obchodníček tady bude, prýmá, co tady máme dál. Mám všechno. Potřebuji zpátky na farmu, no, okej. Okay. Jsem kostelík. Mám se podívat k němu, počkej, ale.
Bude se pak chtít trošku naučit tady, jak to tady vypadá vůbec tady po té cestě, že jo? Nebo ne? Nebo ne? Ne, počkej, které jsem tudy. Počkej, kam jsem vzal ten... Jo, tamhle. Tak se aspoň podívám na to kostelíka. Třeba dojde k nějaký přestřelce tady s farářem, jezem. Jo, je to nějaký týpek. Káš, do krabice, nic. Můžeme něco ukrást tady. Skrytého povozu, nic, nic. Wow. Jo, aha. Je, sorry lidi, já šlapu po hrobech, ale nevěděl, tady jsou. Pardon, to já nerad. Nějaký neúspěšný pistolníci. Ha, tady já v životě neskončím, já jsem totiž šikovný pistolník, víte? Jsem zvedej, za dlouho umřu. Tak, yes, sorry, on tady furt potom mám tam. Čau, chlapec, byl jsem nějaký hrobník, jo. Obchodník zrovna hřbitově. Kostelíka. Káš, obchodník. Jo, tady. To buy. Crafting bench. Postel. Oheň můžu tady koupit. Čestku a nějaký zlatý ty. Čekaj, můžu něco prodat teda, nebo? Třeba chtěl ty... Jo, asi se mi prostě prodal, právě jsem kliknul, já se to schodí nějakou nabídku, on to hnovu prodalo, dobře. Rýbat, tady to teda jako... Ale ještě tak si vyrobím další koš, jo, jo, přibývá mi teda prachy, jasný, co to dá, jaký grabov, jo, to je crafting bench. Tohle si si můžu možná vyrobit, čekaj, přes téčko bys nám měl rovnou jet. Co tady to? Nic, baťužek, tady jsou nějaký nástroje, pila, jo, ty koky. Campfire, jasně, můžu takový crafting bench třeba vyrobit, nebo potřebuji vůbec k ničemu? Nevím, nevím. Jedeme na tu farmu, zjistíme, co tam mám udělat. Cash, tady jsou nějaký, můžu něco ukrást tady, obchodníčku. Jakou zbraň, ne. West Food Incorporated. Chci dovnitř do kostelíka se podívat. Když jsme to přes rakové teda. Ne, asi ne. Je to skákání tady, je dost takový. Neintuitivní. Kam můžete skočit, nebo jak tam máte skočit. Kaž, já jsem to asi oběh. Viděl jsem tady nějakou... flašku. Takže tam nemůžu jít přes ty kamery? Tyhle, trošku... Něco mě blokuje tudy takhle, nevím. Jo, vodičku si vezmu teda. Prčíme teda něco dělat, ale to je nějaký další voda, co si nevšim. Můžu dovnitř. Inside, nemůžu inside. Jo, můžu, aha, stačí strčil někdo dveří, dobře. Pěkný. Krásný kostelíček, jsem si někam nepropadnu tady. Bandage. Bandage, dobře. Wow, wow. Wow, beru, všechno beru, náboje, wow, máme bouchačku. Kaž, naskrčit. To bylo asi na obradu, koukám pro kněze tady zcela zjevně. Kaž, ale můžu se zahrát, tady na to asi úplně ne. Ečko, nic, na to asi si můžu zahrát, klobrc, taky ne, tady dekorace asi. Když něco válí, jsou bible. Je to vsio, asi co jsme tady mohli ukrást. jedem na tu farmu se podívat. Káš, počkej, mimochodem, tunk. Já počkej, já musím asi nějak otevřít ty náboje. Co otevřený? Jo, už funguje Erko najednou, zase dobře. Prásk. Počkej, kde je ten týpek? Ale nevím, jestli jsem zase šel po obchodníkovi. Nic mu to nedělá navíc. Ale jsem se netrefil, no dobře, jedem. Já nemám volnou ruku, ale teď. Počkej, chlape, pojď sem. Mám si nechat oba ty revolvery radši. No, možná jo. Ale třeba nějakou volnou ruku, sakryš toho nějak hodně. Tak šestka. A kde ten koník tady? Pojď, šemíku, jedem. Tink. No, tak počkej, já se potřebuji se někam tam dozadu, jo teda. Dobře. Kudy to bude tak nejjednodušší. No, si tady přes prérie a planiny pojedem. Co to tady na tom vršku? Nic, jenom kamení prostě. Wow! Prostě to zvládne můj šemík, tenhle skok. Dobrý, vypadá to, že žije. Jo, nějaká cesta nebyla by tam. Asi ne. To je nějaký mustek. Už se blížím. Počkej, to není moje farma. Jo, počkej, to je nádraží tady, ty vadě, já koukám se tady za budovy, tady je ten vlák vlastně, no jo. Ne, jo, máte pravdu. Počkej, tady někdo vedla ta cesta teda tam. Skákej. Počkej, tudy.
A samozřejmě, až mi tady budu hrát dlouho a bude to všechno patřit tady, tak se samozřejmě zapamatuju cestu, to bude suše, jednoduchý. Kuřice už je ke sklizni. Já chci nějaký, někoho si zastřelit, zvířátko nějaký ulovit, ulasit. Hergot, kam se tady ta cesta vede teda? Tak jak se tam má dostat tým farmě, Hergot? Nějaká oficiální cesta. Jo, tady asi. Jo, tady jsme farmaři, lidi na nějakou vodu a to už nějak budem řešit teď. Jo, počkej, tak tady asi vede nějaká hlavní děda. Prýma. Počkej, sem, jo, zrovna mám mít. Dobře, tak půjdeme sem. Tady té budky. Gather resources. Jo, kosa, já budu kosit, jo. Ježiš, to snad ani nejradši. No, asi nějaký křoví, jo, někde. Ježiš, to jsme věc zpátky. Vstěláte sr... Jako jsem si nedal pro kosu, teď mám jít zpátky, dáme něco kosit, jo. Já jsem se vata tak pometlo. Ují! Je, moje blíčka, kde se ploděj, nebo... Je to asi uschlý, kaž, gather. Sbírám, nezbírám. Už asi schnili. Saka, to bylo rychlý. Wow. Dobře. Takže jsem kosu do ruky. Počkej. Jo, tohle je křoví, aha. Jo. Aha. Kosíme kámen. Teda kámen. Kosíme křoví a stáváme z toho dřevo. Dřevěný klády. No dobře, dejme tomu. S trochou představivosti. Takže tady si musí se vykácet, aby se něco mohli zasadit, ne asi. Find a weapon. No sláva, jdeme lovit, no to jsem chtěl, jako to je všechno, takže jako získáme dřevo třeba například, jo. A můžu pokázat třeba, to je můj strom tady, ne, to prostě. Jo, aha, to musím držet. A straníme, tak jo, dobře. A máme semínka asi zpátky nějaký, ne? Pravděpodobně, nevím. Okej, najít, mám ulovit jelena. Měla by být zbraň ve stáji někde. Pff, mám zbraň. Se zpátky, no dobře, no. Mám zbraně. Spousta zbraní, už nepotřebuji žádnou. Tyjo, to je přeskočí, tělem plínej. S tou jsem nějak... Ne, ty vole. Nedostanu. To mám fakt, ty vole, to skákání, ale opravdu není moc dobrý tady. Ne, dobře no. To oběhnu, asi to bude možná nakonec rychlejší. A tady mám hlavit nějaký šutříky. Ne, ten koníček tady furt povoluje, počkej, tak můžu si tě... Ne, měl bych udělat jednu věc. Já si tě chci ale teda ochočit nějak, jestli můžu. Bych měl na výběr. Ty si zase potřebuji pít, ukaž. Jo, asi potřebuji, ježiš, už to zase mám v ruce. Nějakou volnou ručku zase, skoro bych si typnul, ne? Ne. Tam předtím jsem viděl, jo teď horse 5, teď je tam tým najednou. Free animal to use quick slot again. Cože? Follow me, stay here, go there. Stay here, go there. Ne, počkej, nechodím nikam. Jo, aha. Jo, aha, mám krám příkazy, jo. Dobře, nakrmit. Mám ho uvolnit, jakože od něj asi odejdu prostě, jakože už ho neovládám, a tak. A tak, jak utočí kůň, to mě zajímalo. Aha. A teď jako prostě, já musím se asi o něj starat, je vidět nějak krmit a tak, je zdravý. Patří do mé smečky prostě, dobře. Switch between, nemám ještě žádný, dobře. No nic, tak pojď za mnou, s vámi sněbe následovat. No jo, jde za mnou, jako cásek. Nepojď, kámo, nepojď, Tak jsem zrovna, jak si poradíš s tímhle. Jo, chytrý kluk, dobře, počkej, jdeme nahoru, ale vlastně. Pojď, já tady mám někdy kámoše pro tebe, jo, ten já se dáme dole. Wow, pěkný, tak snad dostat tý stáje vůbec, teda, nebo nějak. Jo, počkej, no tak, čekej, tak jste here. A počkej, špětku, tak už teď mi nebudeš nic otrovat, dobře, prýma. Ježíš, tam je další kůň, ale já se nedostanu. Nebo, no to musím nějak oběhnout. Tudy ne. Chci
se tam nemůžu do... Jako mám pod... Ježíš, to tady za polivačku. Ne, další koníček, cíle tady. Uhni. Jo, tam. Ty vole, to si já srandu. Proč jsem lez vnitřkem? Jo, tady něco je. Otečka, jo, tady ta shotgun. Shotgun úplně lovit, jo. Dobře. Dobře. Jdeme shotgunu. Srp. Voda. Jo, počkáme, co něco pít vlastně dělám. Svítí jako diví. Se máme jabko rovnou, zaženeme hlátečky, tady ty. Jo, zaženeme, sníme jednu tu plechovčičku. Congratulations, nevím, se vysky, co to udělá. Nemám žízeň, dobrý. Tak, jsme, jo, aha, už vidím, co to udělá. Trošku se motá šiška. Asi. Dobře, potřebujeme do lesa někam, jo, a uložit nějaký zvířátko. No dobře, tak v tom případě, počkej, kde to jsem vůbec, jo, já jsem z druhé strany týmu IT. Možná oběhnout prostě jednoduše jít takhle třeba. Jo, tohle teda můžu nějak předělávat, jo, dobře. No to by teda jezdit nemůžu, nebo. A tak, ne, asi ne. Dobře, tak kde mám toho mýho šebíka? Můžu to aspoň slíst ty kameny tady, když to nemůžu vyskákat asi, jo. Ale šemíku, jdem na lov. Čekaj, já jsem někdy viděl asi nějaký les. Tady, asi forest. Great place for hunting and harvesting. A tam jsou nějaký indiáni poblíž, ježiš. Je tam nějaká rozumná cesta aspoň. No jako asi jo, ale nevím, jestli ji teda si budu držet zrovna. Takže tudy někde na druhou stranu tam těma kolejma, jo, dobře, ještě, že mám takový orientační smysl. Kdyby jsme teda zhruba někam na západ, jo. Teda na východ vlastně s tomhle, což se mi úplně nezdá, že jdu. Počkej, kde je to, ty vole, už jsem ztracený zase. To tady přes koleje prostě nějaké duše. Je, tu zase nemůžeš koníčku, dobře. A tak jako... Určitě to rozhodně bát, je něco do sebe ta hra, samozřejmě se to hodně ještě vypilovat nějaký detaily a tak. Uf, koníček unavený. Z toho nevydržíš, kámo, třeš nějak teda napojit nebo něco, jak tě napojíme a nasytíme, nevím. Poznám, doufám, že nepadneš najednou a neumřeš. To je nějaká, to je můstek, jak si po něm jet. Kaž, tak se nerozpadne. Ne, dobrý. Tam, jo, vidím tam nějaký. Nějaký stromečky. Kostelíček. To vezmeme tudy. Takže tady na... Tady jsou někde ty indiáni, nějaký kmen jsem tam viděl. Kdyby tady měl být. Ne, už v ní Jelena. Přejedeme na lov se shotgunou. No, no jiná boje mi tak napadá teď. Jsme tam někde neváli náboje, tyvo, a já ji teď nemám sebe, ne. No, není nabitá, ale já si, počkej, já mám tady, je to Winchesterovka. Tam jsou určitě někde váli náboje, já jsem si jich nevšiml a nesebral jsem si je do pytle, no doufám, že nemusím zrovna se shotgunou. Chci jedničku. Nebo tohle třeba. Já se nefungují. Jednička teď mi nefunguje. Je ten tamhle. Můžu nějak blíž nebo? Ani ťuk, dobře. Nebo to prostě ne... No pojď kámo, naběhni si. Jak útočíš nebo? Nejseš ty, jak se jmenovali ty úžasné, ne, já nevím, jak se jmenovali ty, jak se natahovali ty lidi. Dobře, tak tohle se bude chtít rozhodně poladit ještě. Ups, je, no moment, já jsem si ho chtěl. Ulovit. Počkej, já mám ulovit něco jiného teda, nebo? Pěkný lesík. Ty doufám, že ještě najdu mýho šemíka někdy, já nevím. Počkej. Teď jsi někdo viděl, který otazník, už se ztratil. V pytle.
nebo prostě už jsem tady. I am here, I need to take care some of the animals. Ježíš, má nějaký výzor, jsem nebezpečný, nebo jako třeba ten jelen zrovna, jo. Jo, ale já jsem ho lovil ještě mimo asi úkol. Aha, dobře. Proto se tak asi nepočítalo. Teď je trochu něco ulovit, nějaký zvířátka jsou nebezpečný, no, dobře, nějaký kojoti, jo. Uuu, kam tady vede dolů, někam cestička. Doufám, to byl jediný jelen, co se ty vole dal ulovit. Já jsem se odprásk dřív ještě. Yeah, teď ani zvíře nevidím teda jako. Krom toho jednoho jelena. To jsme odkrouhli už. A tím méně tady vidím nějaký nebezpečný zvířátka teda. No, neříkej mi. Já jsem fakt odpravil to jediný zvíře ještě dřív, než jsme měli. Ne. To bych nerad. Ne. Jo, tam jsem, jo, to je můj kůň, jasně. Jo, počkej, já se vlastně můžu zavolat písknutím, že jo, nějak. Ne, teď já tady nevidím ani myš, jako, sorry lidi. Zlovu nic asi už teda nebude se. Co to je teda opuncie, já nevím, není asi. Dobře, tak ten úkol nevím, jestli se mi podaří někdy splnit ještě. Vždyť tady není ty vole ani bravenec. Káž, trošku se rozlídem odsaď. Nějaký supy nad hlavou nekroužej. Tak sorry. No, jsme skončili s lovem. Nebo aspoň nějakého indiána, pojď indiáne. Tak ulovit. To je vážně. No dobře, počkej, tak. Šemíku. Nic. Šemíku. Aha, nekoukám. Ne, vždy to funguje. Asi, nebo musím být nějak blíž, nebo já nevím. Což je problém, protože už asi nevím, kde je blíž. Bože, tady štěstí teda. Počkej, tady když jsem šel, když jsem to okukoval. Jsem ztratil koně. Tady někde. Tam někde byl. Tady někde byl, už tady není. Ty vole, kde je? Asi jsem si rozbil hru, nebo si rozbil hru, že to demo samozřejmě jenom. Kde jsi, Šemíku? Korník šopa. Navíc ani nevidím. Ani nevím, jestli úplně správně. Neuvidím ho třeba na mapě nikde, ne, neuvidím. Počkej, já jsem úplně... Forest. Já jsem úplně někde jinde, ale než se myslím, že jsem. Aha, zajímavý, dobře. Moc jak těch lesů asi koukám víc. Dobře, Šemík se mi ztratil na věky. Jo! Si až se randu, já se tady na lidu vynořil. Počkej, tady jsem. Hej. Zmatený, klídek. Šemíku? Tady jsem. Neprchej přede mnou, neboj se mě, ta bouchačka lidí na tebe. Kde seš tady? No. Ja, dobře no. OK. Ne, vážně ten lov teda nevím. Nevím žádný... No jo, tak jedem někam. Jo, nejedem. Rgot, mám toho u sebe zase spousta. Tak, tu bouchačku druhou, nevím, bez nábů, nevím, k ničemu celkem. Tak, čtyřka. Nic, pětka, nic, ty tlačítka. Prostě nějak najednou se nefungujou. Proč nemůžeme na ty prázdný, na prázdnou ruku. Teď zase najednou. No, dobře. jo, tady seš. Já prostě najednou nemůžu... Přepínat se, tyhle. Tak. Tak, kolečko myši. A pětku to přeskočí. No tak já nevím. Asi už nepojedem taky nikam. Dobře, no. Už jsme asi v nějakým pokročilejším
fázi demo a hra už přestává být dobrá. Ne, samozřejmě je to, páte, že to má nějaký potenciál, ale ještě to chci to opravdu hodně zapracovat. No pojď. Pojď ke mně. Si tam mám doběhnout za tebou, učkej, jsme dělali pokus. No. Jo. Ahoj. Ty jsi kdo? Šemík stál tamhle před chvílí. No dobře, tak já myslím, že pro takový první pohled by to asi stačilo. Vidíte prostě, co pomalu můžete od té hry očekávat, jak bude vypadat, samozřejmě, jak se říkal, je hodně předčasném vývoji, nebo rozhodně se ještě neblíží k nějaký fázi koneční, takže ještě se na ní bude hodně pracovat. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte like, okomentujte, sdílejte, začněte odebírat, ať nepřijde o další videa, který si vyzkoušíme z festivalu Next na Steamu a uvidíme, kterou hru si vybereme příště na průzkum. Tohle se to jako vypadá opravdu jako k světu, to jo, nějaký ten nápad tam je, zajímavé, jak funguje třeba nějaký nahánění dobytka, takovýhle věci, co by tady měly být. A to se samozřejmě dozvíme až později, nebo možná, že jsme tady na to narazili, kdybych se tady nějak nezasek na tom, že tady není žádný zvíře už. Tak jo, mějte se fajn a zdraví vás Albi, ahoj.